Zdravím lidi, tady Richie a vítám vás u takového prvního povídacího videa, o kterých jsem říkal, že by se tady mohli po novém roce objevovat. A chtěl jsem se s váma bavit, protože já jsem si teďka tady v posledním týdnu, vy co sledujete moje videa pravidelně, tak to asi víte, prošel lehce stresovějším obdobím, kdy hlavně teda jsem vlastně sám sebe stresoval čím dál tím víc a víc, až to došlo jako dost daleko a kam to asi dojít úplně nemuselo. Takže bych se s váma chtěl pobavit o stresu, o tom, jak se nestresovat, o tom, jak se stresem vypořádat a taky o tom, jako co stres vlastně s námi může projít, abyste byli chytřejší než já a líp informovaný než já, protože mně se tohle nikdy nestalo. Většinou nejsem úplně stresový typ, ale takhle si jednou se mi to stalo a chtěl bych se s váma o to podělit, abyste třeba věděli, jak si na to dát pozor taky. Takže stres. Jedna věc je, že samozřejmě stres je normální. Všichni jsme ve stresu, ať už to je z práce, ze školy, ze zkoušky, z domácího úkolu, z domácnosti, ze vztahu. Nevím z čeho všeho můžeme být ve stresu, každopádně jo, prostě stres je normální věc. Každopádně, co není normální, nebo co je takový nic moc, když se začnete stresovat trošku moc a kvůli trošku zbytečným věcem, nebo věcem, který třeba nemůžete ovlivnit, věcem, který třeba ani nejsou vlastně tak hrozný, jako se to stalo mně, že vlastně kvůli věci, která sice jako jo, asi jsem měl reálný důvod se stresovat, ale strašně jsem overreaktoval na nějaké věci a dopadlo to tak, že pro mě vlastně stres začal být nebezpečnější než ta věc, kvůli který jsem se stresoval. A to kvůli čemu jsem se stresoval, tak se reálně projevilo být v pohodě. Naopak to moje stresování mě dostalo až k doktorovi a na EKG a na krev, abych si zkontroloval, že jsem jako v pořádku, že nemám žádný infarkt ani plicní myokardii, myslím si, že říkala, že kontrolujeme. A reálně to byl asi nějaký panický záchvat nebo atak z přemíry stresu. Takže jo. A přitom, kdybych se nestresoval, tak už jsem pravděpodobně dávno v pohodě. A místo toho jsem si tak jako několik dní strávil doma vlastně v posteli, koukáním se do Google a stresováním a zhoršováním si úplně všeho. Takže bych rád vám poradil, abyste se toho vyvarovali, aby se to nestalo i vám. Takže samozřejmě, když máte nějaký stresový podněty, tak je důležitý řešit to, jestli nemáte ty stres, jestli jako je proč se stresovat, nebo jestli není proč se stresovat, samozřejmě. Ale pokud nemáte reálný důvod se stresovat, tak ježiš, jsem mě vylekal, tak bych vám doporučil se snažit na to zapomenout. Můžou na to pomáhat hry, můžou na to pomáhat, mě třeba pomáhají strašně moc pustit si písničky a zpívat si. A fakt, jakmile jsem se odprostil od toho stresu, jakmile jsem si uvědomil, že vlastně můj největší problém není to, co si myslím, že je můj největší problém, ale že můj největší problém je stres, tak od té doby vlastně většina věcí, co mě tady týden trápila, tak se jako, dá se říct, ztratila. Takže to je vlastně poselství tady z toho videa. Pokud budete vystresovaný, snažte se vzít si odstup, snažte se samozřejmě ne zanedbávat třeba svoje zdraví nebo starání se o nějaké takovéhle věci, ale zároveň se nestresovat víc, než je potřeba, protože fakt vím z vlastní zkušenosti, nikdy jsem to nevěděl, nikdy jsem se do takové situace nedostal. Teďka už to vím, že stres samotný dokáže být fakt drsná věc
A jo, jako pro mě třeba tady tohleto chození teďka, kopání si v Minecraftu, tak je strašně super, strašně relaxující oproti tomu, když jsem prostě ležel v posteli, koukal jsem se na různý příznaky různých jako mírných blbostí, které jsem na sobě pozoroval, kvůli samozřejmě nějakým jako, mělo to nějaký spouštěč, to, že jsem se začal takhle jako starat, ale nemělo to vlastně důvod se starat tak moc, jestli mi rozumíte. Byl tam jako sice nějaký spouštěč toho, odkud ten stres šel, který byl sice validní, ale dostalo se to do úplně šílených dálek, kdy jako jsem seděl, prostě ležel v posteli, měl jsem 100 tep, což normálně se nestává, normálně mám prostě 60-70 a pak až panický záchvat, takže jo, dávejte si pozor na stres. A myslím si, že právě třeba tady hry pomáhají, nebo videa, nebo zpívání si, nebo cokoliv, co děláte rádi. A dávejte si pozor na stres samozřejmě nejen v situacích, které potenciálně můžou být stresový, ale i v situacích, které třeba stresově nevypadají. Tak jo, prostě celkově v životě snažte se omezit stres. Doopravdy, to pro nás lidi očividně není dobrý. A asi si to hodně z nás neuvědomuje. Já jsem si to určitě neuvědomoval, jak vlastně moc špatný to pro mě může být. Takže jo, taky co teda, kde se tam vzal, taky co podle mě je strašně dobrý, tak mít někoho, komu se můžete svěřit. Takže pokud si máte pocit, že se musíte svěřit, tak se určitě se nebojte se třeba lidem svěřit. Teďka na mě tady někde skočí zombík, co? A on se naštěstí zasekl. Takže určitě se nebojte se svěřovat lidem. A já tady mám takhle smůlu. Takže to jsou asi takové hlavní věci, co bych chtěl, abyste si odnesli z toho videa. Doufám, že jsem tady nemluvil nějak moc o sobě. Doufám, že jsem tak nějak jako popsal, proč si myslím, že ten stres je tak špatně, čem to je špatně a že bez něj vám prostě může být mnohem líp. Doufám, že jsem třeba někomu pomohl, že třeba někdo si řekl, že v tom není sám nebo něco takového. A fakt se to nevyplatí stresovat. Snažte se buď věci řešit, nebo pokud máte pocit, že je nemůžete řešit, tak se nad nimi aspoň nestresovat. Každopádně většina věcí má řešení, ale zároveň jako to neberte tak, že věc nebudu řešit, protože Richie mi říkal, že se nemám stresovat. Samozřejmě věci se mají řešit, ale já tady mám beacon, chápu, proto jsem tak rychlej. Ale řešit nerovná se stresovat. Můžete věci zároveň řešit a zároveň se u toho zbytečně šíleně strašně moc nestresovat. Takže jo. Asi mi řekněte, nebo určitě mě řekněte, jak se vám tady tohleto povídací videjko líbilo, jestli třeba vás zajímá můj názor na nějaký téma, nebo něco, o čem byste mě chtěli slyšet mluvit, rád si to poslechnu. Rád třeba natočím další takovýhle videjko. Příště bych to teda dělal asi se scénářem, teďka to je takový jako hodně spontánní, vlastně tady aktivitu, co tady budu u toho dělat, jsem vymýšlel hodně spontánně. Každopádně si myslím, že to asi vyšlo celkem dobře, že tady to moje kopání nebude úplně nezajímavý snad. A tak no. Takže ještě jednou děkuju. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jsem někomu pomohl, poradil, podpořil, cokoliv a budu se na vás těšit někdy příště tady u mě na kanále. Takže jo, můžete dát odběr, můžete dát like a komentář samozřejmě na cokoliv, na co jsem se ptal, nebo na své osobní záležitosti, pokud se chcete svěřit, pokud věříte, že byste taky mohli třeba někomu pomoct nebo poradit nebo tak.
tak to určitě je taky dobře. Ale už vás nebudu zdržovat, takže já jsem Richie a budu se na nás těšit někdy u dalšího videa. Tak zatím.